and that is heartbreaker! Dvacáté století přineslo českému státu řadu historických zvratů, dvě světové války a 40 let komunismu. Alena Popperová toho všeho byla svědkem. Jako poloviční židovka se narodila roku 1932 v Českých Budějovicích. Když 15. března 1939 byl vyhlášen protektorát Čechy a Morava, nastalé politické změny a nenávist vůči židům se jí přímo dotýkala. Její příběh není příběhem pouze jejím, ale i osob okolo ní. Aby nezemřel, rozhodli jsme se ho pro vás zaznamenat. Neb by takovéto vzpomínky měly přežít vzpomínané. Tatínek byl advokát, tady v Českých Budějovicích měl advokátní kancelář spolu se svým švagrem, doktorem Ventem. Tatínek pocházel z Třeboně, ale advokátní kancelář se zařídil tady v Budějovicích. Maminka nikdy nepracovala, protože tatínek si to nepřál, a tak se měli doma služebnou a jako děti chůvu i na hrubý práce posluhovačku a maminka pouze na domácnost dohlížela. Před válkou nepamatuju si žádný, že bychom se měli nějak špatně, naopak. Tatínek, myslím si, asi vydělával dost, když si mohl tohle všechno dovolit. A nepamatuju se, ani moji rodiče měli takhle. Moji rodiče měli velice hezký vztah. Nepamatuju se nikdy v životě, že by se byli hádali nebo na žádnou scénu doma, na nějaký neschody. Nikdy v životě jsem neslyšela, že by se řekli hloupej nebo hloupá. Prostě bylo to, nevím, jestli to bylo za našima zády, že rozhodně nějaký neschody byly, ale my jako děti jsme to nikdy neviděli. Ještě mám sestru mladší o 2 roky a tak jsme byli jako 4členná rodina, ale my se sestrou jsme se jako velice dobře rozuměli a tak jsme žili takhle a s námi žila, právě nejdýl s námi žila ta naše služebná, ta se jmenovala Maňka Marie Kolářová, my jsme jí říkali Maňko, a ta s námi byla nějakých 10 let a už jsme ji počítali jako člena naší rodiny a za války to byla taky jedna z důležitých osob vlastně života naší rodiny. Maminka si potrpěla hrozně, měla ráda tanec, balet, maminka byla velice veliký milovník divadla a hudby, tatínek taky. Navíc tatínek hrál velmi dobře na klavír a všechno, co slyšel, zahrál bez not. Maminka hrála taky na klavír, ovšem ta hrála spíš klasiku z not, tedy tatínek ty písně těch pražských pepíků, jak byly tehdy v jeho době v módě, on byl ročník 903, jak byly v módě a v operetky ty český. A my jako děti jsme to u toho klavíru s ním zpívali. Maminka nás dala do baletu. Já už od 4 let jsem chodila do baletu Jihočeského divadla. Byla jsem i mladší členka baletu. Už jsem tehdy stepovala, se učila stepovat a tančit na špičkách. Mě to i velice bavilo, maminka byla na nás hrozně pyšná, nechávala nám šít vlastní kostýmy. Bylo to prostě velice hezký, až do doby, než přišla válka. Thank you.
6 letech jsem začala chodit do první třídy v klášteře k svatému Josefu. Tam vyučovali jeptišky, protože maminka nás nechala pokřít a jako hrozně si přála tohle a tatínkovi to nevadilo, tak jsme chodili do klášterní školy. A tam už tehda se projevilo takovej rasistický náznak, až holčička 6 letá, která se mohla do třídy, mi strhla z krku přívěsek s panenkou Marií, s tím, že Židi panenku Marii nenosí. No, ten medailonek jsem dostala, údajně, podle maminka mi to říkala, od herce Vlasty Buriana, protože maminčin bratr, můj strejda, byl známý pražský lékař a tehdy byl nějak, se říkalo u něj v divadle, když si pracoval, nebo jako tam jako lékař, tak. Ne? No, do školy jsem chodila až do třetí třídy, všechno v pohodě a pak začala válka a museli jeptišky přestat učit a školu zavřeli. No, já jsem musela přestoupit, já i moje sestra jsem museli přestoupit na normální školu, já už si moc na to nepamatuju, vím, že to bylo tam někde na Rudolfovské, ale nepamatuju se na to moc, bylo to krátká doba a na to jsme přestoupili v obě do Bárovy ulice a mě učil ve čtvrtý, pátý třídě tatínkův spolužák, pan učitel Vávrovský. Ten byl hrozně hodný, strašně fajn, já jsem ho ráda už, protože na hodinách zpěvu nám hrává na housle a do ty písničky jeho vodní ještě dneska si pamatuju. Ale stávalo se tam, že když přišel německý inspektor, tak mě pan učitel posazoval dozadu do lavice, abych nebyla na ráně. Já jsem tehdy jako cítila v sobě něco, že něco není v pořádku, nevím, proč mi skovává nebo co, ale nikdo mi nic nevysvětlil a když pan inspektor odešel, tak jsem si zase šla sednout na svý místo. Prostě pan učitel se bál, protože já jsem vejš do školy nesměla, já musela, bych byla chodit pořád jen do páté třídy, protože jsem byla brana jako židovský dítě, který ho dá do školy nesmělo. Zatím se nedělo nic, co by se mě tak nějak mohlo dotýkat, nebo z čeho bych byla měla strach, nebo něco. Rodina, jako rodinný život se měli velice hezký. No, měli jsme normální Vánoce se stromečkem katolický, pač u nás nikdo ortodoxní nebyl, že jo, tatínkovo rodiny. A bylo to, já v celku jsem měla velice hezký dětství. Později nastaly vlastně problémy ty, že tatínek jako žid už nikam nesměl, byly všude nápisy, Židům anebo Židům a psům zakázám. No, my jsme nesměli nic vlastnit, nesměli jsme mít ani kolo, lyže, o zvířatech ani nemluvím, vůbec nic. Jsme nesměli mít, teď měl svoje kolo, lyže zahrabaný ve sklepě pod uhlím. A ještě jsme měli ty poloviční přídavky na jídlo a tatínek už nesměl do kanceláře. Ale protože tatínek byl strašný lidumil a hrozně rád jako pracoval, takže do té kanceláře chodil pořád, což byl jeden důvod pro jeho udání. A za druhý postupem toho musel nosit hvězdu na kabátě a on si přikrýval si ji aktovkou. Další důvod, proč ho byl udaný. No a za třetí to bylo, že nesměl pak chodit mimo obvod Budějovice, než do určitého obvodu tam, já už nevím, ještě snad do mladýho a dál už se nesměl, ale chodil s náma každou sobotu na procházky a hrozně se nám věnoval. Postupem času musel pracovat na židovský obci, pač opravdu přestal chodit do kanceláře a musel pracovat na židovský obci a dělal soupis všech tady krajských jihočeských židů. Srpna 1939. Včera jste přijeli s maminkou a Norkou z Březiny, kde jste byli asi 14 dní. Předtím byli jste se mnou v Třeboni, zatímco maminka byla na operaci v Praze, v nemocnici u Milosrdných bratří, v pokoji číslo 131. Vy děti, žijete si klidně svým způsobem, zatímco kolem vás celý svět vře,
A my s maminkou máme obavy, co bude, a abychom vás uživili. Proč to všecko? To se dočteš, až budeš větší. V dějinách. Rok 1938 a rok 1939, ať ti připomíná, že jsi Češka a tou musíš zůstat po celý život, děj se, co děj. Tak, Alenko, jdeš do druhé třídy, ať se ti vyplní to, co jsi sama napsala na posledních dvou linkách na první straně tohoto listu. Na této poslední straně deníku nalezneme ještě dva zápisy. A jeden čin, dokreslující atmosféru, do ní se celá rodina s válkou dostala. Viktor Metzl poslední stránky deníku vytrhl a schoval pod uhlí do sklepa. Jejich obsah byl zřejmě natolik nebezpečný, že by ohrozil celou rodinu před okupanty, kteří neměli pražádného sletování z Židy a jejich přívrženci. Jak už jsem se zmínila, chodila jsem od 4 let do baletu, později chodila i moje sestra, ale chodila jsem tam asi 4 roky, což byla velice hezká doba. Já jsem hrozně měla ráda hudbu, balet, tanec, jako oba moji rodiče. A když mi bylo asi 8 let, tak jednou přišel do baletu nějaký Němec a řekl, co tady tyhle ty židovský parchanti dělají ven, a víc jsme museli toho nechat a prostě z baletu odejít. Mě to hrozně bavilo, já jsem operetu Polská krev jsem viděla asi 80krát, protože jsem v tom tančila a hrozně se mi to líbilo, všechno si písničky, všechno jsem znala z paměti, no ale pak tohle přestalo a balet skončil tím pro mě. Pak přišel rok 42, kdy byl z Budějovic vypravený transport, veliký transport všech budějovických židů, a v tom transportu odjížděla taky tatínkovo sestra, teta Ventová, to byla manželka toho strejdy, co tatínek s ním měl kancelář, a od té doby tatínek přestal být samá sranda, tatínek se úplně uzavřel do sebe, vypadal jak dneska, když si to představím, nějakou depresi nebo melancholii, nevím, seděl furt jenom, ani moc nemluvil, ruce v klíně, a začal mít strach. Tatínka tehda do toho transportu nevzali, protože tady doktor Bureš, kterým se znal, mu napsal nějaký hrozný nález jako srdeční, kardiální teda, nějaký nález, a tatínka do toho transportu nevzali, čímž zůstal tedy tady. Zůstal s námi, ale zase bylo rozhodně méně hrozný, než kdyby byl v tom transportu. Pochopitelně, že jsme měli strach všichni, protože furt naši čekali, když někdo zazvonil, zaklepal, už jdou pro nás. A to se přenášelo i na nás, na děti. Tenkrát mě bylo 10 a sestře bylo 8 v této době. No a byla s námi neustále ta maňka, která nám hodně pomáhala, protože tatínek kouřil a nesměli jsme chodit nakupovat. Ani se nepamatuju, že chodila maminka, vím, že chodila ta maňka a chodila tady k nějakému uhlíři, kde nakupovala mu cigarety, protože on nesměl nikam, že jo. My jsme měli určitý hodiny, kdy jako směl on, jak říkám, židům a psům vstup zakázám, jenom od jisté doby se směli židi chodit nakupovat. Žádný divadla, žádný kina, žádná zábava, nic. Pro židy nebylo už nic. Můj tatínek byl veliký sportovec, veliký fotbalista a tenista. Takovej vypracovaný muž sportovního typu to byl. A tehdy, jak už nesměl nikam, tak do dneška je mi líto to, že když jsme chodili na procházku, že chodil k fotbalovému hřišti, který byl tady u plynárny, a sukem, dírou v prkně suku, v odsuku se díval na to mužstvo, jak hraje. Do dneška, když si to představím, tak je mi ho líto, protože on už tam nesměl dovnitř.
do začátku roku jsme se pořád jenom, do roku 44, jsme se pořád jenom báli a furt se čekalo, až že po nás přijdou, naši to čekali. No až se stalo, na moje 12. narozeniny 3. října odpoledne u nás zazvonil český policista, v kterým se tatínek znal, nějaký pan Mašek to byl, který přišel a říkal: pane doktore, je mi líto, ale přišel jsem si pro vás, má vás předvést na gestapu. No ale můj tatínek byl strašný lidomil a strašný takovej, prostě měl rád lidi a to, tohohle Maška znal, tak ještě říkal: mámo, uvaž Maškovi kafe. No a pak s Maškem odešel a to jsem ho viděla prvně plakat. On sice třikrát už byl na to gestapo předvedený a vždycky se vrátil, ale tentokrát asi tušil, že to asi špatně dopadne. Pak tatínka odved a tatínek byl začený a zavřený na celé v justičním paláci u soudu. No ještě do dneška, když jdu okolo, se dívám na to okno v druhém patře, z kterého na nás tenkrát mával. A dokonce, když jsme, my jsme chodívali pod chodníku u hájičku a dívali jsme se nahoru, jestli tatínka aspoň uvidíme. A on jednou vyskočil na okno v cele, tam vyskočil zevnitř na parapet a dával nám písmena vystřihaný, nevyřezaný, já nevím, na okno, kde bylo napsáno Pst, Postl a Edelman. Čímž jsme se jako dovtípili, že tyhle dva chlapy ho udali. Ten Postl, to byl člověk, který s ním pracoval v kanceláři, ten byl jako advokátní koncipient. K nám nikdo domů jako na návštěvu nechodil a nesnil, ale tenhle Postl byl u nás každou chvíli furt něco po tatínkovi chtěl, a to jsme netušili, že to je konfident gestapa. Proto se nebál tam chodit. No a ten druhý, ten Edelman, to byl nějaký úředník od soudu, ale o tom já nic nevím, ale vím, že tatínek chodíval k soudu na stání. No. A tatínek na nás z okna volal, vždycky volal, my jsme chodili my dvě, Maňka a maminka, a volal na nás: holky, kdy bude konec a choďte mi pro cigarety. Takže jako jsme ho viděli z dálky z druhého patra z toho justičního paláce. Jednou jsme se pak dověděli později, že ho jednou přitom chytli a že ho zmlátili. No a pak já už o tatínkovi celku nic nevím, jenom, že odjel transportem do Terezína, do malé pevnosti. Nacházíme se v českobudějovické věznici v cele, v níž byl zhruba po 11 dní v říjnu 1944 vězněn Judr Viktor Metzl. Právě z tohoto okna vyvěsil ona vystříhaná písmena se vzkazem pro svou rodinu. Marie Metzlová v prosinci 1945 píše dopis okresní vyšetřující komisi, v němž tuto událost detailně popisuje. Zároveň se ale rozepisuje o událostech, co následovaly. Jelikož jsme si nemohli dobře uvědomit, co myslí s tím poslup z Edelman, šli jsme s paní Jiráskovou hned ten den večer do bytu bývalého úředníka kanceláře Jaroslava Postla, a chtěli jsme jej žádat, můželi ve věci manžela něco podniknouti, když se zná s gestapákem Kranlem. Postl nebyl doma a museli jsme proto na něho čekat. Když se Postl vrátil domů, prosili jsme jej, můželi ve věci manžela něco podniknout. On nám řekl, že byl právě na gestapu, potvrdil nám, že byl jako svědek vyslýchaný ve věcech, které můj manžel z okna na nás volal, a prý snad také s manželem konfrontovaný, a přitom prý viděl protokol sepsaný před jeho výslechem a podepsaný soudním úředníkem Edelmanem. Na naši prosbu o pomoc nám řekl, že nemůže v této věci nic udělati. Na to jsme odešli a manžel byl odvezen pryč. O tatínkovi toho moc dál nevím. Vím jen, že přijel do Terezína na malou pevnost, byl na židovský cele, a vím, že chodili, to jsem nevím už, jak jsem se to dověděla, vybírat nevybuchlý bomby někam do Litoměřic. A pak to bylo od října a někdy v lednu údajně měl jet s tou cestou smrti
a nevím přes všechny koncentráky, kde vím, že skončil v Mauthausenu a prodělal tu cestu smrti tím vlakem. V lednu, kdy byly veliký mrazy a oni byli než v těch v pruhovaných kabátech a některý i bosy, muselo to být strašný. A tatínek dojel až do Mauthausenu, kde ze začátku nepřišli na to, že je žid, tak tam byl někde v nějaké kuchyni. Pak na to přišli a okamžitě ho dali na takzvaný Russenlager, kde byli určený k smrti hladem. A tam taky tatínek zemřel. Vím, že se mu posílali balíky, ale vůbec nevím, jestli je dostal. Do dneška je mi líto, že jsme si mysleli, že když mu pošlem botu po jednej, že ty boty dostane. A jedna bota odešla, nevím, jestli ji dostal, a druhou botu už určitě ne. Což mě do dneška je líto, když si představím, jak mu asi bylo. Jestli tu botu jednou dostal, to já nevím už. A tohle všechno bylo ještě v tom roce 44, v tom říjnu. Já už si nepamatuju, že bych nějak byla trpěla, jako extra trpěla, ale vím, že strach, furt jsme měli jenom strach. Bylo to všechno hrozný teda, ale to nejhorší mělo teprve přijít s zatčením maminky.